pár týdnů po osázení vyvýšených záhonů přichází ta nejhezčí a nejlepší fáze, nejchutnější. A to je sklízení. Tady můžeme vidět, jak to roste v jednotlivých částí záhonu, jak v krajních truhlících, kde tady je rukola, tak i v zrničku. Jsou tady papriky a saláty. To, co tady chybí, tak to už jsme snědli. A je to výborný. A tamhle jsou kedlubny. Tady jsou taky kedlubny. A co je dobrý, tak jsou určitě řetvičky, které jsou nejrychlejší a které krásně takhle rostou. Jsou menší, protože jsme tam toho dali méně. My jsme to tam nacpali neméně, dali jsme tam toho více, těch semen, a nacpali jsme tam toho hodně, takže má toho méně místo, proto je dobrý to protrhávat. Nicméně ty řekvičky jsou výborné. Z čeho máme obzvláště radost, tak tady jsou okurčičky, a ty už se hodně těšíme. Další věc, mimo kedlubny, mimo tady papriky a cuketu, jsou i jahody, kterým to velice svědčí. Ten vyvýšený záhon nejenom, že je pohodlný, ale je i dobrý, jak to prohřívá a hodně akceleruje růst těch rostlin. Co je samozřejmě důležité, to zalejvat, ale ne nějak extrémně, prostě pravidelně. No a potom už stačí jenom dobrou chuť i vám.